Ahoj děti. Dnes si představíme nástroj, který patří do skupiny dvouplátkových dřevěných dechových nástrojů. Věděli byste, jak se jmenuje? Klarinet. Ne, není to klarinet. I když mu je na první pohled hodně podobný. Mají podobný tvar, velikost, oba dva jsou vyrobené z tmavého dřeva, většinou to bývá dřevo grenadilové. A to roste, představte si, až v daleké Africe. Tak už víte, jak se tento krásný nástroj jmenuje? Tak já vám napovím, je to hoboj. Hoboj se skládá z několika částí. Je to vrchní díl, potom spodní díl, korpus, neboli ozvučník, ale asi tou nejdůležitější částí, bez které bychom nemohli na hoboj hrát, je strojek. A ten strojek se skládá ještě z dalších částí. Z kovové trubičky, na které jsou nití připevněny dva plátky. Oplátky? Ňam! Ale ne oplátky, plátky. Vždyť jsme si přece říkali, že hoboj patří do dvouplátkových dřevěných nástrojů. Když už jsme u toho dřeva, věděli byste, z jakého materiálu je strojek vyrobený? Ze zela! No ono to vypadá jako dřevo, ale ve skutečnosti to je zdřevnatělá tráva, která roste v přímořských oblastech a jmenuje se trsť rákosovitá. Je to vlastně taková příbuzná rostlina našemu rákosu. Tak, já si teď strojek namočím, protože bez toho by vlastně nehrál. Zkusím na něj zakokrhat. Kokrhá krásně, takže by mohl i hezky hrát. Hoboj má široké uplatnění především v klasické hudbě. Ale díky svému krásnému libozvučnému tónu ho často využívají i autoři filmové hudby nebo i populární. Hoboje v orchestru je velmi důležitá. Nejenže svými krásnými libozvučnými tóny zdobí zvuk orchestru, ale podle něj se musí dokonce celý orchestr na začátku koncertu naladit. Ahoj!